Beato, vyhrajete v seriálu Pan profesor. Tvoříte pár s Vojtou Dykem. Jak se vám spolupracuje? No já myslím, že už jsem na to odpovídala strašně moc krát, tak a pořád se opakuju, protože vždycky je to hezká práce, takže spolupracuje se nám hezky. A jste přátelé i v soukromí? No tak jako nescházíme se úplně na piva, ale myslím si, že jsme přátelé. Jakože Vojta samozřejmě má narvaný program a já taky, ale myslím si, že jsme se zblížili jakože velmi jako přátelsky, takže jo. Vy jste se díky roli panu profesorovi docela stala populární tím. Hrnou se vám teďka nabídky na další pořady? Musím říct, že se určitě hrnou a já jsem za to moc ráda, jsem za to vděčná. Taky různé filmové nabídky a zatím jsem nemusela nic moc odmítat, tak to je skvělý. No a s Vojtou máte různý takový lektivý scény, tak nebojte se třeba, že bude Taťána žárlit? Ne, já doufám, že nežádlí, že sama jak se pohybuje v tom prostředí hereckým, tak ví, jak to chodí, takže rozhodně to je na profesionální úrovni.